Začneme Primark holem. Takový jako rozbitej, tak jsem to jenom zatřela. Dívejte, co mi přišlo a já jsem to ani nestihla rozbalit. Mám tady balík obrovský ze Shein-u. To se pak vybiješ, jako. To se vybiješ. To si... Ten bordel po natáčení, to je vždycky tragédia, co mě nenatáčela žádný nákupy a novinky, prostě jenom líčení. Ahojte, vítám vás u dnešního nového vlogu. Dneska to bude myšmaš všeho, budou tady holy, bude tady nějaký vaření, respektive teď chci jít si uvařit oběd a chtěla bych si jít i něco upéct. Nevnímejte prosím ty ramínka pod tím, protože úplně bez podprsenky se mi nechtělo natáčet. Ale teď jsem právě natáčela video líčení s novinkama a dívejte na ten nádherný bordel. To je vždycky tak. To je něco hroznýho bordel po natáčení, to vám teda řeknu. Moje zátiší nový, udělala jsem právě poprvé s tímto pozadím video, tak doufám, že se vám to bude líbit. No a nic, jdeme si teda udělat něco dobrýho na papkání. Mám období umělých kytek. Tahle ta je za 200 z Pepka, takže levnější než IKEA. Ale k obědu se teda ohřeju tyhle ty zapečené těstoviny ze včerejška, ale potom... se vám přihlásím, až se najím a budeme něco péct, ok? Mě tak baví tady ty vlogy, kde dělám nějaký jídlo, nějaký pečeníčko a kde vám ukážu nějakou kosmetiku, prostě to je... Já to miluju sledovat, tady takovýhle vlogy, tak mě dejte určitě vědět, jestli vás to taky baví. Já vám chci ukázat, že takhle obrovský talíř těch těstovin zapečených, který mají doslova v sobě 300 gramů, to byl jako velký plech, jo, tohle jako zbyteček, ale měla jsem tam 300 gramů kutího masa, vařenýho, takže úplně minimum kalorií. Potom jsem tam měla 200 gramů těstovin, jako za syrova, protože to bylo víc než jako dvě dávky, takový 2,5, prostě zbytek. A 3 vajíčka. To je všecko, co tam je. Má to 300 kalorií, takovejhle obří talíř. Chápete to, jo? A já potom pak nemám hlad a mám úplně příjem jako lehce nad bazál. Dá se to a jde to i chutně, takže dobrou chuť. Já si k tomu dám ještě salátek. Chceš tam mít ruce? Ne. To se pak vypiješ, jako. To se vypije. To si... Ale klidně se z toho napij, tak mě tam můžeš nechat mě jenom, že na spodku. Můžeš to vidět, tak budu vidět. No a to tvoje. Proč mám zasekaný mobil, který je měsíc starý? No ale víš, že ho mám tak zpomalený, furt ho čistím. Ale to, ne, to je tebou, víš to? Jak to? Počkneš? Já. A on je to... Ježiš. To bylo úplně zmaté. To bylo mě odločivé. No tak to jsem zvědavá, vymyslela jsem si takový rychlo tiramisu. K tomu tvarohu jednomu dám trošku proteinu, tím to osladím. Potom tam přidám čekanku. Uvidíme, jestli bude stačit jeden tvaroh, já si to tak nějak napíšu. To vymýšlím prostě si tak z hlavy. A ještě tam přidám takhle klasiku, můj Naturamil. Já nesnáším v kovové mističce kovovou žličkou, takže jsem si našla jedinou plastovou žličku, kterou mám doma. Ale prostě myslím si, že na kombinaci tvarohu s piškotama se nemůže nic zkazit, i když to prostě bude taková rychlovka, takže to bude dobrý. Tak, udělala jsem ještě jeden ten tvaroh, chutná to výborně. A uděláme ještě jednu poslední vrstvu. S těma, ježiš, s piškotama a pak už tam dáme jenom kakao a bude to hotovka, možná i trochu čokoládičky. Tohle bude taková rychlovka, že si myslím, že mi to ani 10 minut nebude trvat a zamatlala jsem u toho jednu misku a jeden hrníček a dvě lžičky, to já úplně miluju, takovýhle recepty, co si vymyslím, abych z toho neměla pak 10 hodin umývání nádobí. Tak na závěr už jenom tady tohle nejlepší kakao. Takže takhle vypadá. Já přemýšlím, jestli to mám kazit jako čokoládičkama, tady těmahle čokopecičkama. Možná, ale jo. Tak jo a máme hotovo. Ty čokopecičky tam nevypadají úplně vábně, ale já jsem to dala, protože vím, že mě to tak bude chutnat, takže to dám do ledničky a
pak večer budeme mít dobrotu. Začneme Primark holem, protože jsem byla včera nakupovat v Primarku, byli jsme se mrknout na kolekci Bridgertonových, tam měla být, ale už tam byly asi dva korzety poslední, takže nic jsem nekoupila z jejich kolekce, ale za to jsem si vybrala něco jiného. První, co jsem si tam teda koupila, tak mám aktuálně na sobě takovýhle růžový tričko s dlouhým rukávem kropnutý. Je to takhle teda kropnutý a k tomu jsem si vzala klasický šortky šedý. Nicméně já už jsem dneska vařila a už mám tady jakože lehce zaflákaný. Je to možný? Je to možný, že hned nový šortky jsem si zaflákala? No ale teď se pojďme podívat, co tady mám dál. Já jsem se snažila fakt nekupovat toho tolik, tady je ramínko, ale koupila jsem si teda, když už je léto a to na mě jste mohli vidět, myslím, v minulém vlogu, protože už jsem v tom dneska ráno byla, běhala přes splavky jsem to měla. Takovýhle krásný modrý tílečko, hrozně se mi líbila ta barva, stalo 90 korun, obyčtílko a potom takovýhle a la Skims, tam měli takovou jako řadu kolekci stojan, Skims nějaký jako stahovací šortky, ty jsem taky zkoušela, přemýšlela jsem nad něma, říkám kašlu na to, nebudu si nic stahovat, budu prostě víc líp jíst a líp víc cvičit, nebudu si kupovat stahovací prádlo, ale vzala jsem si takovýhle jako moc příjemný hnědý tílko. Na špagetový ramínka, což je pro mě docela problém, protože já nemám takovýhle ramínka podprsenek takhle tenoučký, takže prostě je to pod tím vidět, ty ramínka. No ale co mám největší radost, a je to taky nejdražší položka, stálo to 470 korun, tak je takováhle dlouhá, velice dlouhá bílá sukně a podle mě to vypadá na léto úžasně. Já mám jednu už dlouhou plisovanou bílou sukni a tohle je taková ta klasická, taková ta mačkavá, nevím úplně 100%, jestli to je, to nebude bavlna. Tak je to 100% bavlna, tak to mě udělalo teď ještě daleko větší radost, protože se s tom nebude člověk tak potit a má to jako i spodničku, nebylo to vůbec průhledný, takže to vám ukážu v nějakým záběru, ale hrozně se mi to prostě na léto líbí s nějakým tílečkem nebo bílým prostě tričkem a tak. A poslední dva kousky tady mám, to je velmi rychlej haul. Ale to jsou takové drobnosti, většinou s Gčkem nikde nic nemají, jo. Takže když jsem viděla, že tam Gčko je za 105 korun, je to takováhle pidi-midi, jenom jako peněženka s místečkem, takhle nadrobný, ale tam já si právě budu dávat peníze, kartu a důležitý jako věci, co nechcete ztratit a tady nějaký jenom kartičky do těch obchůdků a tak, co můžete jakoby teoreticky ztratit, takže je to taková malá varianta na schování jako dokladů a peněz se už stejně moc jako drobáky nenosím, takže právě super na to, že to můžete hodit i do těch malých kabelek, co já teďka hodně ráda nosím. Mně se tam vleze i moje klasická, ale takhle ušetříte ještě víc místa, takže tu jsem si teda koupila. A jako poslední věc, vyleštím to, ještě z kosmetiky jsem si tam něco vybrala, měli tam nádhernou paletku melounovou. Hodně jsem nad ní uvažovala, dokonce jsem ji měla i v košíku, ale za 300 pak jsem řekla, nebudu si ji kupovat. Ale co jsem teda neodolala, protože mi to přišlo naprosto luxusní, hlavně i ty swatche. Tak je krémový duo, kontura bez třpitek a bronzer jako s takovýma lehkýma třpitkama. No a takhle to duo vypadá, podle mě to vypadá luxusně, jako nějaký duo od Narsu. Já jsem se do toho úplně říkám, tak to si musím koupit za 155 korun. Měli by to tam teda normálně ještě pořád mít, není to nějaká limitka. Takže to je celý můj holíček z Primarku. Je to takový jenom rychlej holíček, ale za mě fajn, prostě takový základní kousky, hlavně ty topíky, to jsou věci, co prostě teď v létě, že jo, budeme nosit na cvičení, ale i na doma, to jako je potřeba a vlastně jeden kousek takovej jako na nošení je ta sukně. Tak, tady tuhletu starou skříňku chci úplně změnit, takže toto je před, jo, prosím vás, bordel tady kolem si nevšimejte, teprve budu uklízet, ale říkám si, že tady budu šramotit s tím vším a různě třídit, že to nemá cenu teďka uklízet a já jsem si koupila právě v IKEA tyhlety. Takže to tam určitě chci dát, ale potom, co chci, tak je přebalit knížky do bílého, popřípadě hlavně tady toho přírodního papíru. Uvidím, jak to nakombinuju. Jo, a koupila jsem si tady takovej fejkovej, ne že břečťan, ale nějakou takovou kytku. Dala jsem to takhle do košičku a myslím si, že by bylo i hezký to dát takhle nějak nahoru.
ať se to jako plazí, protože ta skříňka bude v rohu. Já miluju, já mám živý kytky jako skoro všude, ale tam do toho rohu jsem si koupila teďka asi 2 nebo 3 tady nějaký ty fejkový, protože to tam prostě stejně bych cíplo, jo, tam nesvítí slunko, takže to nemá vůbec cenu do toho vražit peníze. Takový roští, tomu říkám roští. Tady tohle byla právě živá kytka, tady chcípla, jo, v tom rohu, nebo jako... Tady prostě je málo na to sluníčka, tady nesvítí sem. Dala jsem mu teda taky do košičku, dala jsem tam takhle kamínky, protože to vypadalo jako ta umělá hlína, to byla tragédie. Ale právě byla z IKEA ve výprodeji za nějaký 400, takže to mi přišlo dobrý a tak jsem ho vzala. Já si myslím, že i ta umělá kytka to tak jako lehce zútulní, co myslíte? Ten nábyteček je vlastně starý, já jsem ho tady trošku měla už takový jako rozbitý, tak jsem to jenom zatřela, ale právě jsme byli v IKEA a viděla jsem tam tady tyhle košíčky, takže já jsem si říkala, že to koupím vlastně, tím to úplně obnovím a chytí to jakoby nový směr, nový výraz, já vám tady dám nějakou fotku, záběr, jak to vypadalo předtím. A taky jsem tam viděla, že měli vlastně knížky zabalený tady do těch klasických papírů obyčejných, takže to jsem si koupila papír v tom vtedy a zabalila jsem to takhle a normálně hnědou fixkou jako popsala. A nejsou to samozřejmě všechny moje knížky, to je tak jenom jako, já už čtu hlavně tady jakože dobrý záběr na tabletu, ale prostě tady mám pár nějakých knížeček, jako aby to bylo hezký. Plus teda v košíčku jsem si tam taky koupila tuhletu umělou kytku a ještě tuhletu umělou kytku. Jo, a ještě jsem si tam koupila takovýhle háčky na dveře a mám tady pověšený 2 krásné růžové věci, Pink Pilates Princess, já vám za chvilku ukážu i co mám na sobě, jo, tak tohle jsem dostala od kamarádky, já jsem si jí poprosila o to, že já si tady tyhle věci teď bych chtěla stejně kupovat, tak mě to dala jako k narozeninám. A k tomu ještě i tuhletu flašku růžovou, 2,5 litrovou skoro. Podle mě je to naprosto nádherný, všechno mít prostě takhle zladěný. No a ještě jsem si koupila tohleto povlečení a ty růžové povlaky z IKEA taky. Jinak tady jsem si to tak krásně uspořádala barevně. Mám tady bordýlek, tady tenhle ten závěsný na ten květináč z té IKEA, to jsem vzala. A potom vtedy tyhle ty provazy, na který bych chtěla nějak namotat ty umělý břečťany. No, já jsem právě odchodila na pásu, nevšimněte si těch prodlužek, to je fakt hrozný, bez toho to vůbec nejde. A vystavila jsem si tady všechny krabice, které mi přišly vlastně za tento týden. A to jako tím, že myslím obrovská, tak jako velmi obrovská krabice od Dermacolu. Tady je velký balík Shiinu, ale to bych vám určitě chtěla ukázat. Tak já nevím, uděláme z toho takový jako nákupo novinkový video. Já tady mám těch balíčků tolik, že nevím, jestli všechno vám ukážu dneska, abyste z toho nebyli hotoví, protože já z toho budu hotová. Mám tady balík obrovský ze Shiinu. No, víte, že jsem tam jednou objednala a teď jsem tam objednala po druhé a už jsem tam objednala i po třetí. Takovýhle růžovočky stativ, teď jsem trošku na sebe jako naštvaná, že jsem si nevzala černý, protože to vypadá profesionálněji, ale je to teda na mobil, můžete to otočit do téhleté polohy i jako na normálně na YouTube video, nejenom na nějaký TikTok. A vlastně takhle se to jenom jako vytáhne. Uvidíme, jak moc to využiju, protože já vlastně na mobil jako žádný stativ pořádně nemám, tak jsem si říkala, že bych si měla aspoň vyzkoušet nějaký pořídit. To, co jsem vůbec ještě neskoušela, ale tohle mají v XL velikosti ty jako punčocháče. Jo, tohle jsou myslím XL-kový, jo. Černý a takový ty klasický béžový. U nás většinou nacházím, buď na Astratixu jsou i větší, ale to se mi nechce tolik za ně platit. Samozřejmě to bylo za 30 korun, že jo. A taky vyzkouším, uvidíme, jak se budou rychle trhat, ale já teďka samozřejmě v létě nosit nebudu. Takže to vám řeknu až na podzim, no. Na zimu nosím silonky pořád. Ne, že bych se do toho jako nevlezla, ale ten set mě vadí, když je prostě jako takovej... Potom jsem si tam vzala takovouhle jako sportovní nebo jako topíkovou podprsenku. Vzala jsem si tam, myslím, XL-kovou velikost, to největší, co tam měli. Jo, jedna XL, tak měli tam možná i větší. Nicméně podle těch fotek a recenzí jsem si vzala prostě velikost takovou, aby se mi tam to prso vešlo, protože já mám košičky E až F mám, jo. Prso se mi tam jakž takž vleze, ale je to takový, že jsou fakt, to nemá žádnou podporu. A ono by to ani tak nevadilo, ale jelikož je to jedna XL, to není jako klasický XL, to už je prostě větší. A já mám LXL, jako obvod pod prsama, takže je mi to hrozně volný. Takže mě to prostě nestáhne. Ale kdybych si vzala menší, normální XL-ko nebo L-ko, což by mě stáhlo, takže by mi to udělalo nějakou tu lifting podporu těch prsou, tak by se mi tam nevešly ty prsa, jako do těch košičků. Takže... No, potom jsem si tam objednala i nějaký věci takhle na cvičení, tohleto tričenko je náhrdelník a ono k tomu bylo i náramek stejný.
s takovou hvězdičkou mořskou a s mušličkou, jinak je to perličkový náhrdelník. Pak tady mám ještě takovýhle náhrdelník, trojnáhrdelník, zase s mušličkama a perličkama, protože to je moje obsese, takhle mušličkovej a k tomu je perličkovej a ten se mě hrozně líbil, že měl na sobě takhle želvičku. Vidíte to? To je rozkošný. A ještě třetí tam byl s hvězdičkou opět a ten se mě líbil, protože byl takovej obič. No, kromě těch věcí na cvičení a té sportovní podprsenky, jsem si tam vzala ještě teda jednu věc, co se oblečení týče, a to jsou šortky, lomeno jako sukně, skortka taková. Sedí mi to dobře, to jsem moc překvapená, že mi to jako sedlo na to, že je takový tvrdý, pevný materiál. Klíčky, že tady je dohromady jako 5 knoflíků, to je teda na moje nervy něco, ještě tam je zip, ale musím říct, že mě to jako milé překvapilo, protože tohle byla docela drahá položka podle mě na jako Shein. Baví tady ty různé doplňky, věci na cvičení, ale to oblečení, já jsem tam strávila normálně 5 hodin scrollováním oblečení a já jsem na všem viděla jenom jakoby, to bude hadr, to bude hrozný, to se mi vůbec nelíbí, to má špatný jako ramínka, bude vidět podprsenka a já nemůžu pod to být bez podprsenky, mně přijde, že tam prostě nic není. Jako pokud tam najdu něco hezkého, tak je to tak drahý šaty, 15 stovek ze Shein. Hledala jsem tam, protože nemůžu nikde sehnat bílý madejrový šaty na mě, který nebudou rozširovat moje obrovský ramena, moje obrovský kozy. Prostě mě to nebaví. A všechno je tady jak selka, jo? Není nic normálního. Kulatý sponečky do vlasů, do cotánku, protože půjdu konečně na Canecalon. To vám určitě ukážu v dalším vlogu. Na Instagramu hodím nějakou fotku, určitě vám to ukážu a hrozně se těším, jak dlouho to vydržím. Jo? Ty takový ty copánky dva z Canecalon. A mám chuť si dát červenou barvu, takovou, jakou mám jako vlasy, aby to tak jako vypadalo, že mám jen prodloužený. Na to léto je to podle mě úplně super. No a potom jsem si tam vzala, i přesto, že jsem prostě brejlon a já nemůžu nosit sluneční brýle, tak jsem si řekla, že to jako risknu a koupila jsem si tam tyhle ty brýle. Jak vypadám? Jinak oni jsou úplně super, hrozně, hrozně dobře brání slunci, já už jsem tak nezvyklá na to mít jako na sobě sluneční brýle, proto mě tak jako slzí oči z toho světla, protože vy v létě chodíte takhle. Šíglem, make-up ze Shein, už jsem ho zkoušela dneska na TikTok a já jsem se musela normálně odlíčit. Musela jsem se odlíčit, protože ta kontura je úplně šílená, úplně studená, jako šedá, hnusná. Ten bronzer je pěkný, tvářenku už jsem vám ukazovala právě v minulém videu, že jsem si ho koupila, ta je fajn. Ale co se mi líbí, tak je tuška do vnitřního koutku, taková lesklá, třpitivá, já udělám na to samostatný video určitě, nebo to možná hodím do nějakého vlogu, jak to zkouším. No a potom, co se mi líbí docela dost, tak jsou takovýhle rtěnky, mají takovýto klasický cvakání. Dělám takový ten krásný mokrý efekt, takže tyhle ty rtěnečky doporučuju. Tak, potom co beru vždycky na tady takovýchhle asijských e-shopech do zásoby, tak jsou náhradní náramky k mýmu Xiaomi Mi Band 4, prostě co mám jako krokoměr. No a potom tady zalešťovací pigment na nechty, ten určitě chci co nejdřív vyzkoušet, protože jsem si koupila drahou Auroru za 170 korun v Nanny Nails a mně se to prostě na těch nechtech tolik nelíbí, takže... A co jsem si omylem koupila dvakrát, takže to tady mám ještě jednou zabalený, ale hrozně moc vám to doporučuju za 30 korun dálkový ovladač na fotky, na videa, na mobil. Mám tam tlačítko jak na Android, tak na iPhone a funguje to. Funguje to i na můj mobil, takže konečně budu mít hezký fotky, už jsem s tím jednou i šla fotit, takže úplně super, protože to není takový to... Já nemám takový ten spouštěč a přes tu apku, která dělá těch víc fotek jakoby za sebou, tak se zhoršuje kvalita, takže tohle to je úplně skvělý tip. Podle mě. No a ještě vám chci ukázat takovýhle krásný balíček, co nám přišel od Garnier v ledvince. Já miluju černou ledvinku, já jsem si žádnou zatím nestihla koupit, takže to je super. A poslali nám právě ty věci, co nám nedali na tom eventu. Už jsem to zkoušela, mám ho na sobě, tady tenhle, ten samoopalovák už asi 4 dny. A teda jako úžasný samoopálení. Trošičku jsem si udělala fleky na krku, ale myslím si, že protože jsem to tam pořádně nerozetřela, ale
ty nohy vypadají úchvatně, tak jako bronzovo do žluta, takový podtón, jaký já mám, takže tenhle ten samoupalovák mě bude hodně bavit. Upřímně lepší než ten balea. Ten balea nedělá tolik, jakože ten balea není skoro vidět, že máte nějaký samoupalovák, což je super, pokud jste hodně světloučký, to ano, ale tohle to dělá rozhodně, rozhodně větší jako opálení. No a ještě nám poslali tenhle 50, to se teď využije, už jsem to začala používat, a tady tyhle ty kapičky, které máte dávat do krému a měly by vám udělat taky samoopalování. Takže hrozně moc děkuju Garnier za takovýhle krásný balíček a jako za mě to je úplně nádherná takhle fotečka, jestli mě tady někde najdete, tady mám někde hlavu, tak nám k tomu poslali takhle jako blister, jak ty produkty fungují a takhle fotečku s náma, no tak to je prostě, já z toho nemůžu. Dívejte, co mi přišlo a já jsem to ani nestihla rozbalit, takže pojďme na to, kde mám nějaké nůžky. 3 krásné novinky od Peti s Lenkou o Scanef Effect, jejich limitka letní. To jste určitě postřehli, pokud na Peťu koukáte, tak já Peti hrozně moc gratuluju, ona je prostě neskutečná. Je, počkejte, já si to musím přečíst. Já Peti moc fandím, já jsem jí to říkala právě, jak jsme i si viděli vlastně na tom Garnier eventu, že já jsem na ní jako vyrůstala a že ona byla ten důvod, proč já jsem taky začala natáčet, a to si fakt jako nedělám srandu, prostě já ji tady beru jako naši zakladatelku tady tohohle světa make-upovýho. Na Instagramu ukazovala hodně dlouho tady tenhle ten lak na nechty. Schválně bych si ho mohla dát i na ten, na gel lak, na gelovku. Gelový prostě potah, protože to vydrží určitě díl. Já jinak normální laky, víte, že já to jako nepoužívám, takže i kdyby se mi ten odstín úplně nejvíc líbil, tak já prostě ty laky, za mě to je takový, že se ošoupou hned ty okraje a to moje nervy nezvládají, i když Peťa u tohle říkala, že to vydrží až 10-12 dní. No, zajímavější za mě byly určitě ty produkty Narty. Tak tohle je ten balzámek, protože víte, že já jsem lesková. Ale tak ten je pěkný, ten je takový barbínovský. Já věřím tomu, že Peťa to dělala tak, aby to sedělo co nejvíc lidem, ale tady tenhle lesk mi přijde takovej fakt už hodně do růžova. Ten krém a to serum, tak to jsem vypotřebovala úplně do poslední kapky, strašně moc mi to jako sedělo. I bych si to koupila znova, kdybych neměla obří plný šuplík dalších jako krémů, ser, já toho mám prostě tolik, že já už jsem si zakázala kupovat jako další nové věci. Takže já hrozně moc Peti děkuju za krásný balíček, udělal mi to hroznou radost, prostě pro mě to je hlavně jako ta nostalgie, že jsem prostě na Peťu koukala, když jsem byla ještě malý štěně a teďka prostě ona mi posílá svůj balíček a hlavně jsem se s ní jako mohla vidět, pokecat a ona prostě, ale to já jsem věděla vždycky, že já si s ní ve většině názorů jako zhodnu, neříkám, že ve všem úplně samozřejmě, ale jako ve většině názorů po těch letech, co jí sleduju, a tak nějak jako je pro mě vždycky byla stálice. Už teď nestíhám, ale u nikoho, ani u všech těch, co mám oblíbený, nestíhám všechny jejich videa. Mystery box od Essence, rozbalíme si ho někdy příště, jo. No, už se nechce tady tolik věcí. Catrice, Essence, Nanny Nails, Sebamed, Dermacol, vám ukážu někdy příště. Pojďme si udělat poslední balíček unboxing, protože tohle je pro mě něco úžasného. Když se podíváte tam na tu nástěnku, někteří jste možná viděli i to video, jak jsem tu nástěnku před asi 2-3 měsíci tvořila. A mně se prostě postupně z toho plní ty sny. Ty značky, které jsem si tam dala, jako je L'Oreal, Maybelline, Real Techniques jsem si tam dala, Too Faced se mi taky ozvali a Maybelline se mi teda zatím neozvali, jo? To bych ráda, to bych byl velký můj splněný sen, ale prostě, že se mi splnil další sen a to byla Real Techniques spolupráce. Na El Nino bude, nebo už je, probíhá akce, jestli to ještě pořád probíhá, netuším, protože píšou do vyprodání zásob, takže tam bude zdarma dárek pouzdro na houbičku. Pokud si koupíte 2 produkty od Real Techniques, tak získáte jako dárek tohleto pouzdro. No a já jsem teda v tom balíčku měla jak to pouzdro, tak houbičku, Real Techniques houbičky, tady tyhle oranžový jsou úplně skvělý. Potom jsem tam měla tuhletu sadičku na obočí, tenhle jsem používala už dneska. Co mě hodně zaujalo, tak byla tahleta sadička na skincare s těma špachličkama. To musím vyzkoušet na masku, hlavně takovýhle štětec na masku už docela
docela dlouho jako zháním, používám na to takovej vyřezený štětec, co se má používat, takový ten plochý na make-up, tak já to používám na masku. No, potom jsem tam měla i tuhle tu sadičku na oči, respektive tam na linku nebo na obočí, oranžovej na pudr štětec. A já miluju tady přesně z téhleté sady 242, si to myslím jmenuje, ten mám dvakrát na ten korektor, takový ten zkosenej. To jsem vám jenom tak jako chtěla říct a pochlubit se, že se sny plní a že z toho mám ohromnou radost. Tak se zatím mějte.